Ahoj, vítám vás u dalších spotřebovanců, jdeme na to, mám tady toho opět spoustu. Začnu asi takovýma sprejema, tohle to je deodorant od Femme Mystic Moments. Já tyhle si deodoranty nepoužívám pod paždí, ale tak jakoby tělové spreje, protože to podle mě nějak nefunguje, prostě to jenom voní, takže se tím prostě voním jako voňavkou. A druhý tady mám tělový sprej od Avonu z vůní malin a ibišku, vonil krásně, já tyhle ty tělový spreje mám ráda hodně na léto, oba bych si klidně koupila znova. Jako druhý se přesuneme do koupele, mám tady od Balei pěnu do koupele z řady tady tu Red Love, půl litru toho je, krásně to vonilo, krásně to pěnilo, lehce to obarvilo pěnu vodu do růžova, do červena a koupím si určitě znova, možná si teď koupím tu žlutou variantu. A jako druhý tady mám od Sienu sprchový gel, tyhle ty gely jsou hrozně příjemný, nevysušujou, jsou takový krémový, hezky pěněj, tady to je sprchový gel s mandlovým olejem a výtěžky z meruněk, krásně vonil po těch mandlích, doporučuju oba výrobky. Teď se vrhneme na vlasy, jako první tady mám silně tužící lak na vlasy od Libaru, je to teda Hard antioxidanty ochranný UV filtr, kvalitní fixace, bez slepení mohu potvrdit. Já ty laky na vlasy extrémně nějak nepoužívám, většinou spíš na videa, aby mi tady netrčely vlasy nebo tak, i když to stejně občas neuhlídám, ale že bych si prostě jen tak lakovala vlasy, když jsem doma nebo když jdu ven, málo kdy prostě, takže tenhle ten si koupím určitě znova, mám ho ráda. A druhý teda Batiste šampon suchej na vlasy, tady ten je s ovocnou hravou vůní, nevím co to znamená, jestli teda voní po těch třešničkách, když jsou tam třešně, frutičíky sherry, zřejmě ano, nevím, všichni jsou z něj nadšený, mně přijde úplně průměrný, stejně, fungoval úplně stejně jako třeba šampon od Balei, akorát, že je dvakrát tak dražší. Znova si ho určitě nekoupím. Tentokrát tady mám dokonce i dvě svíčky, jako první začnu tímto vzorečkem od diamantových svíček. Byla to teda ta levandule, která v té soutěži vlastně vyhrála, vybírali jsme vůni pro diamantové svíčky a šla tady na prodej nebo do sortimentu diamantových svíček, takže se tam určitě můžete mrknout. A já ji mám tady vlastně i za sebou, tu, kterou jsem já dostala, jako dekoraci jsem si ji zatím nechala, protože teď už je vedro a nějak ty svíčky prostě nepálím. A tuhle to bych určitě doporučovala, je to super vůně. A druhá je teda svíčka od Bella Candles, což jsou teda dvě konkurenční společnosti. Bella Candles mají takovéhle svíčky. V těchto z těch svíčkách jsou tady prstinky i na ušnice. Mají takovéhle zavírání, které třeba vidíte u nádob k bonbonům. Tady to byla vůně vanilka a kokos, vonilo to krásně, hezky to byt provonilo. Akorát jak můžete vidět, tak tam na dně tady v tom prostě ohybu se to nedopálilo, takže to tam budu muset nějak vydloubat. A celkově, když jsem vlastně dělala předtím tu recenzi, tak ta svíčka špatně vyhořívala. Že tady vlastně, kde byl v tom místě ten ukrytý prstýnek, tak tam ten vosk zůstával, takže jsem to potom musela seškrabávat. Ono to tady asi neuvidíte, tady jsou prostě čáry, kdy jsem to seškrabávala špachtlí, aby se to dolů prostě roztálo. Já osobně bych si tuhle svíčku už znova nekoupila, protože se mi nelíbilo, že ten vosk tam neroztával. Prstinky z toho byly hezký, řekla bych, že spíš takový dětský pro mladší slečny než, pro mě prostě extrémně ani jeden se mi nějaký nezalíbil. Tuhle svíčku bych asi za sebe nedoporučovala, mně se nějak extrémně nelíbila, jak hořela, že to tady vlastně zůstalo na té stěně nalepený, můžete se na to podívat v recenzi, kdy jsem na to dělala video, stejně tak se tam můžete podívat i na ty šperky, které jsem v tom našla. Jako vždy vám tady ukážu nějaké čaje. Jako první tady ten od babičky Růženky, je to teda ovocný čaj, borovka a ostružina a malina. Hrozně moc dobrý, voní krásně a tyhle ty krabičky čtvercový se skvěle vejdou do IKEA šuplíku nebo IKEA stolu prostě, takže já to tam používám jako organizéry, takže třeba takový malý tip pro vás. Jako druhý čaj teda mám odtékané tenhle ten bílý čaj s malinami a brusinkami, nebo co to je, ano. Hrozně dobrý, chutná mi, doporučuji, určitě vyzkoušejte. A jako poslední tady mám dva čaje úplně stejný, jsou to od Lloydu zelený čaje s aloe vera a bílým čajem a asi nejlepší, co jsem kdy měla, určitě doporučuji ochutnat, pokud máte rádi zelené čaje. Když už jsem u toho pití, tak bych vám ještě ukázala tady ten kokosový nápoj, je to kokosové mléko, stálo asi 26 korun nebo něco takového v Penny. A taky bych vám ho doporučila ochutnat, bylo hrozně dobrý, prostě kokosový, vynikající do smutíček a ještě jsem se s ním dělala domácí zmrzlinu.
Zkuste to ochutnat, je to fakt vynikající. Jako další vám ukážu dva jogurty, které bych vám chtěla doporučit. Jako první je tato mléčná rýže Riso s karamelem, s karamelovou příchutí, vynikající, doporučuju, ochutnejte. Je to teda takový sladší, není to nic samozřejmě zdravýho. A jako druhý tady ten Revital od Olmy s chia semínkama. Myslím si, že je to super výrobek, že i ty chia semínka se dostávají takhle do běžných krámů, do běžných potravin, které si může koupit úplně každý. Já měla teda příchuť černý rybíc a angrešt a oba jsou vynikající, pokud máte rádi tyhle ty na kyslý chutě. Taky jsem se rozhodla vyzkoušet tyhle ty tyčinky Raw Energy od Bombusu, kokos a kakao a tady kakao a kakaové boby. Obě byly vynikající, dám vám tady fotky, jak vypadaly. Tím složením jsou fakt super, jsou tam jenom datle, kokos a kakao a tady ty druhý kakaové boby, kakao a datle. Luxusní složení doporučuju, stojí 27 korun asi v DMku, cena je docela dražší, ale doporučuju to alespoň ochutnat. Tady ta kokosová mi nějak extrémně teda nejala, čekala jsem, že bude lepší. Taková nakyslá mi přišla, nevím proč nakyslá, když je tam jenom ten kokos, nic jinýho. A tady ta kakaová byla vynikající, dá se říct, že mi připomínala hodně čokoládu. U čokolády teda zůstanu, vyzkoušejte určitě tuhle z Lidlu. Od značky Pincaré, jsou tam teda celý oříšky, bez palmového oleje, doporučuji ochutnat, vynikající. Je to teda mléčná čokoláda. Nakonec dva poslední výrobky, jako první chia semínka, která můžete sehnat v takovémhle 100 gramovém balení v Hypernově, asi za 40 korun, 30 korun, něco takového, byly hodně levný, což mě překvapilo. Takže doporučuji si je ten klíďo koupit. A úplně poslední z jídla tady mám teda tofu, uzený tofu, koupila jsem ho v Lidlu od značky Topo a já jsem to nikdy neměla, takže mě to lákalo vyzkoušet, protože spoustu veganských blogerů to doporučuje, nebo spíš blogerek, takže mě to zajímalo, jak to chutná, má to vlastně teda takovou nějakou chuť, přirovnala bych to k takový mozzarelle, i když to tam má takovou trošičku podchuť toho sýra, ale tohle to je bez chuti a bylo to cítit jenom prostě tím uzeným dřevem. Já jsem si to teda dochutila s paprikou uzenou a dalším kořením a bylo to vynikající s těstovinama a s vajíčkem, takže určitě doporučuji ochutnat. Je to tedy bez lepku, bez cholesterolu, je to vysoký zdroj vápníku a bílkovin, takže určitě doporučuji, pokud chcete hubnout nebo nabrat svalovou hmotu, tak je důležité doplňovat hodně bílkovin. K těmto ubrouskům už asi nemám co dodat, ukazuju je po každý, doporučuji, vyzkoušejte, pokud je ještě nepoužíváte. Teď tady mám tři výrobky na pleť, jako první od Manufaktury, je to krém na ruce a na nohy. Antistres z levandulí, krásně voněl, krásně hydratoval, já jsem ho dostala od kolegyně tenkrát k Vánocům, takže teď konečně jsem ho spotřebovala a byl super, určitě bych se ho klidně koupila znova, ale Manufakturu tady nemám nikde po ruce. Druhý krém je teda od Neutrogeny s tou mojí milovanou Nordic Berry, krásně hydratoval, krásně voněl, netuším kolik to stojí, kolem stovky mám pocit, sežene toto v DMku, stačí toho hrozně maličko, krásně to hydratuje, krásně to voní, luxus, doporučuju. A tahle ta poslední prázdná lahvička je teda od kokosového oleje, který je od značky Salus, byl z vůní čokolády, krásně hydratoval, kokosový olej mám celkově ráda a tady ten byl taky super i s tou čokoládovou vůní, kupovala jsem ho taky tenkrát v DMku. Teď tady mám teda dva doplňky, jedny jsou brýle a druhý je teda kabelka. Tyhle brýle jsem si objednávala tenkrát na AliExpressu asi za 0,0 nic, já nevím, do 50 korun mám pocit, prostě do 2 dolarů a tady už jsem si je prostě poškrábala, takže je vyhodím, ale to jsem si objednávala další, dám vám tady odkaz na rozbalovačku, nevím na kterou stranu nikdy a já ty brýle z toho AliExpressu celkově mám ráda, protože jsem hrozný ničitel, buď je vždycky poškrábu, nějak rozlámu nebo cokoliv, takže za ně nerada utrácím a na tom AliExpressu jsou fakt jako za super nízký ceny. A pokud ještě nesledujete náš kanál Genies TV, tak si tam určitě mrkněte, děláme tam právě rozbalovačky, balíčků z AliExpressu, aby jsme vám ukázali třeba tu kvalitu a tak, aby jsme vám prostě ukázali, jak to chodí, co si tam třeba můžete objednat. No a druhá věc, která je tahle ta kabelka, tu jsem dostala na recenzi z nějakého asijského e-shopu, teď si vůbec nejsem jistá, jestli to byl nějaký wholesale buying nebo něco takového, teď jsem to asi vyslovila špatně, ale to je jedno, dám vám tady taky nahoru odkaz. A ona se mi tady už jako roztrhala, vydržela mi teda podle mě tak rok, já se vůbec nepamatuju, jak dlouho jí mám, ale utahala se mi jako šíleně. Nevyhodím jí, protože je to vlastně koženka a víte, že já tyhle tu koženku často používám, nebo často několikrát jsem ji používala v návodech a právě když nějakou kabelku takhle zničím, tak ji nevyhodím a pak tu koženku z toho využiju.
No a to je z dnešních potřebovanců všechno. Doufám, že se vám nějaké tipy třeba hodily. Doufám, že jste viděli něco nového, zajímavého. Pokud ne, tak bohužel, třeba zase někdy příště. Budu ráda za like, za sdílení a uvidíme se příště. Mějte se krásně. Ahoj!